Acredito, tomei o da chuva. Esqueci de fazer a conta do caso fiscal, do Sembrado, vai na dva. Připravte se, pozor. Teď. Super, magic test. Chápe to to? Vado, už jsem měl jednou džančovku magic. A super magic test. No, máme to další věstče, protože... Co dělá? Ty blázen asi. A koukejte, co udělá, ty vole. Ops. Aha, hop, říká. No, aspoň, že se umí štrefovat. Houby umí štrefovat, no. Tady jsem byl zvědavej, co získal ten můj jeden kluk se mnou. On nemohl získat super magic, nebo mohl, ale dvakrát to nemohl získat, jo. Takže to dělá docela smysl. Nevím, to je jedno. My jsme za to dostali super magic test. A to mi stačí, že jsem ji získal. To je můj nejlepší pocit světa, vole. Yeah. Bum, mrtvý. Ty vole. Rychle, bouchni, bum. Boom Jax. No, tak já tam co on neumí ani hrát. Mardo, pojď. Aspoň jednu, pojď. Sakra. Dej mi ho. Furt tomu nemůžu uvěřit. Super magic chest. Já napište mi prosím vás do komentáře, že kolik to trvá, já si nejsem jistý, asi jeden den, nebo já nevím. A jestli je velká šance získat legendárku v tom. Kolik tam jsou epic 17 karetů určitě. Kolik jsou v ní karet, prosím vás. Kdyby mu to někdo zkusil říct, já teď nevím, pojedem dál na další 4 minuty, máme po sobě 20%. No, takže dobré, no. Tak jo, co dobrý, jsme to udělali. Tak, na, i
Hokkaido, dobré. Ne, Hokkaido, a Beach a Prince. Tak to jsme neviděli. Počkat, jo, dobrý, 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 dobrý. Jo, uspěli. Tornádo použili. Tak balón, dej tam ten balón. Dobrý? Není to dobrý, jo. Bum, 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 bum. Pak? Yes. Chtěl bych jakoukoliv legend. Hlavně Gravera. To ne, ale... Hlavně se aspoň jednu legend. Tak. Bum. Yes, yes. Yeah, tak to jsme s tomu dali. No, tak máme pověšce, no, děť. Ty... To mi neříkej, že ani jednu nevšimná.